Čus! Tohle video je díkovačka za 11 odběratelů a k tomu budou takový různý kraviny. Jsem tu i s Lopesa Sérou, nebo Lopesa Kiki, nebo to má prostě říct, to je jedno. Ahoj! Čus. Takže... No mě to... A to je jedno. Takže tohle budou takové kraviny. Mám oproti tobě malou hlavu. Vidíš co? Já to vlastně. No, prostě to budou takový kraviny za 11 odběratelů. Venku prostě jen tak. Kurva, mi to stopuje. Co? Takže omlouváme se, musela nám tady vlézt nějaká holka, se nás zeptala, jestli nemáme pití. No, takže se omlouváme, takové menší posrání, to je jedno. No, takže můžeme jít na ty kraviny. Osil? No to mě poser. Letěla tady moucha a udělal tu pěkný bordel. Dáš si to folu? Oops. Call me maybe. Eš. Ish, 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 Eš. ish, Eš. ish, Eš. Eš. zatím čus.